Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijete, protože je zde spousta šatů. Nejenom šatů, ale ukážeme si různé kombinace na to horké období, na to horké léto a povíme si něco o nejlepších materiálech, když už teda fakt nemůžete ani dýchat a prostě chcete jenom k vodě sednout si a dát si něco chlazeného. A jedna malá novinka, jestli se vám zdá, že se sem tam obraz zatřepe, tak tentokrát máme mimořádnou situaci, protože nás navštívili nezvaní hosté, takže pokud nás sledují, tak opravdu to, že jste nakradli, co jste mohli, je fajn, ale to, že jste mi ukradli držák na osvětlovací zařízení, to už je fakt přes čáru. Takže my jsme teďka před natáčením, prostě minutu před spuštěním zjistili, že nemáme na čem držet telefon. Takže výborně, děkujem, ale já myslím, že to společně zvládneme. Vy se vůbec nenechte rušit a pojďte se ponořit do krásy a kouzla viskózových materiálů, které jsou tak příjemné a za chviličku si povíme proč. Ale jak jsem říkala, bude to trošičku netradiční, takže možná budete překvapeni, že uvidíte víc Janu než mě tentokrát, ale to vůbec nebude na škodu. Takže si užijte teď v tuto chvíli video s viskózovými šaty. Viskóza. Viskóza je tak příjemný materiál a málo kdo ví, že je to přírodní materiál, který se vyrábí z buničiny, to znamená z celulózového vlákna. Je to prostě v podstatě strom. To znamená, máte na sobě přírodní materiál, který je pouze zpracovaný chemickou cestou. Co nám viskóza modely a tyhle ty materiály přinášejí? Tak rozhodně je to hebkost, měkkost, nedotek, pocit, jako byste měli na sobě něco hedvábného. A v podstatě mají tu úžasnou vlastnost, že jsou chladivé, dají se smotat do ruličky, perfektní na cestování a minimálně se mačkají. Hlavně teda v této gramáži, kterou mám teď na sobě já. A za chvilinku vám je ukáže v plné kráse kolegyňka Jana. Jak už jsem říkala, uděláme tento díl trošičku prostě teď a tady, takže je to hodně autentické. Ale co jsem na ní chtěla hlavně zdůraznit, tak je trend, protože trend určitě je obraz
plátno, na šatech, na tričkách. Takže umění se dostává vlastně na šaty a do módy. A tady máme krásné šaty z viskózy, z chladivé viskózy od značky Topbiz. Takže za mnou uvidíte různý mix značek. Tentokrát jsme to udělali tak, aby tady byl mix. A jak jsem říkala, zaměříme se především na dobré materiály a šaty. Mimo šaty teda, tady máme i skvělé tričko, které, když zkombinujete s vaší oblíbenou tmavě modrou, bledě modrou, červenou, dá se to zakombinovat i do marína stylu, ale vidíte, že tady se vlastně kombinují ty pruhy a květy, takže je to trošičku něco jinak. Velice pestrá záležitost s klasickým průhrámkem, s delším rukávkem tak, aby i ženy třeba do velikosti 44 byly v komfortu a cítily se fajn v tom létě. Takže já velmi doporučuji tady s zkrácenými kalhotami Atelier Garder, které jsou odlehčené, tvarované a i do větších velikostí perfektně sedí. Takže takový to komplet. No a za moment vy už uvidíte Janu v různých kouscích tamhle za mnou a já budu povídat to, na co se máte dívat a čeho si všímat. A pojďme rovnou na to. Tak já děkuji Janě, že mi to takhle pomůže předvést naživo. Tak tady vidíte šaty ze značky Topbiz, které jsou úplně skvěle udělané. Právě proto, že nejsou celé květované, ale jenom pouhá polovina je v květu a druhá část je v proužku. Takže tady vidíte nádherné barvy červené, tyrkysu, jsou prostě úplně jiné. Pozor, je tam gumička v pase a teda kapsy, takže ženy, které nerady zdůrazňují ten pas, tak tady trošinku pozor, ale vidíte, že jinak perfektně sedí, lehce délka nad koleno a vlastně je to takový kousek trošinku odlehčenější, jináčí, free. Jani, jak se v něm cítíte takhle, k čemu byste to třeba dopasovala, tady ty šaty? Mně se líbí, že to na všechny příležitosti. Jo, to je super, přesně. Jo. Dokázali bychom si to představit i na svatbu, třeba jako host, jako běžný host? Jako běžný host, jo, když tomu dáme nějaké doplňky, boty, tak určitě. Super. Ale i tak, když to vzát do práce, na takovou lítačku, jak říkáme. Jsou úžasné, opravdu chladivé, pohodlné. Jak miluji cestování, tak na cestování jsou podle mě dokonalé. Dáte do kufru a jedete. Úžasné, úžasné. A tady vidíte na Janě úplně super, že vlastně tady nejsou průramky. Takže oni jsou trošičku pod tou rukou volnější, než jsme zvykle v klasických průramcích. Takže zase ženy, které mají radši jakoby neúplně podpaží to zařezané, ty všechny materiály, tak tyhle jsou top. Takže to byl Topbiz. Topbiz. A jdeme na další ty dlouhé šaty, které jsem měla před chviličkou já, abyste je viděli i na Janě takhle okomentovány, protože to jsou opravdu top šaty, jinak Jana má velikost 36, pro vaši informaci. A šaty, které jsem měla před chviličkou na sobě, je to jako malované plátno, takže nádhera, průstřihy po stranách, takže vidíme, že ten vzduch může proudit. Jsou to dlouhé šaty až úplně dolů ke kotníkům a velmi příjemné. Tady Jana ukazuje pásek, který je součástí a vlastně opět má na sobě 36. Takže vidíte, že vlastně Jani, máte velikost 34-36 obvykle, že? Takže u toho Topbizu tak 36 a je to fajn. Jo, perfektní. Tam teda fakt najdete všechny barvy, od oranžové, pálené hlíny, žluté, citronové, tmavě modré až po tyrkysovou. Takže tady, když doplníte potom určité doplňky, tak to bude vypadat báječně. Takže takové město, Benátky, nevím, co vám to připomíná, určitě nějaký známý obraz. Takže pojďme na další viskózové šaty, které jsou už úplně jiné. Toto byl úpletový materiál, takže pružný materiál, velice vhodný právě i na ženy s větším poprsím. A teď půjdeme na pevnější materiál z viskózy. A máme tady druhý typ viskózy, který už je pevný, vlastně nepruží a je velice, velice prodyšný, vzdušný. Toto jsou typy šatů kaskádové, to znamená velice, velice vhodné právě na ženy třeba s bříškem nebo ženy, které nechtějí mít úplně v pase nějaké vazačky, chtějí ten vzdušný pocit. Takže tady prostě nádherná květená, klasický průrámek, jemně nařasený rukáv a vidíte krytá paže, takže úplně top šaty, které máme teda v téhle krátké verzi v tuto chvíli. A opět Jana 36.
a je tady Kira a Len. Jani, jaké máte zkušenosti s Selnem? Já vím, že jste milovníci, tak povězte něco na kameru. Já velmi dobré, protože mám i povlečení Selnu, takže moc dobře vím, že v letě chladí, v zimě hřeje. Přesně tak. Čím víc ho peru, tím je lepší a lepší. Vlastně on změkčuje, takže úplně po několika praních je skvělý, jemný, fakt miluju Len a na nošení v létě neznám lepší materiál. Přesně, přesně, Jana to vyjádřila absolutně dokonale. Nejlepší materiál, i když máte dlouhý rukáv, pozor na to, záměrně se u těch lněných věcí klidně dělá dlouhý rukáv, protože on chladí a když se vám zdá trošku tvrdší na té prodejně, tak opravdu mu dejte šanci, pár prání a je to úplně někde jinde. A tyto lny od značky Kira jsou top kvalita, úžasné, prostě to je ta nejvyšší liga, kterou si můžete v tom lnu dopřát a bude vám to sloužit dlouho. A jsou fakt jako úžasný, protože když jsme se bavili o typu postavy jablíčko, tak milé ženy, ty, které chcete schovat bříška a ukázat výstřih, mírně schovat ruce, nechat kolena zakrytá a máme kapsy, ano. Tak tyto šaty my zbožňujeme, milujeme, rádi prodáváme, rádi nabízíme a máme je až do velikosti 46. A Jani, jaké pak barvy tam ještě za vámi jsou schovány v tom střihu? Stejném střihu podotýkám. Malina. Tmavě modré. Takže nadčasová klasika. A potom červená. A to je granátové jablíčko, přesně tak. Mimořádně zajímavá barva, protože ta tady nebyla, já vám povím, hrozně dlouho. Takže je to barva granátového jablíčka, která sluší, je to tak? To je prostě nádhera. Takže ať už budete klasik a skončíte v tmavě modré, anebo půjdete do prostě nějaké svěží barvičky, neuděláte chybu. Všechny jsou krásné, takže stačí si jenom vybrat. Tak. A to je model značky Tova, Taft, bavlna, úplně něco jinak, vy to uvidíte na videu, určitě to někdo ponese, já bych tak typla Janu, ale tady, aby jsme si něco řekli, tak jsou to vlastně zavinovačky, které se opravdu zavinují, ale jsou takzvaně na volno, to znamená, jsou do roviny, mají být takto rovné a Taft drží tvar, takže přestože je to bavlna, tak on tak jako jemně šustí a Jana tady vybrala perfektní kabelku k tomu tón v tónu, kde vlastně vidíme, že Hispanitas v těch trendech a v těch vlastně kolekcích nás krásně doplňuje. Takže taška, kde se vejde A4, taška, kde se vejde notebook, taška, kde se vejde ledacos v takové jemné, zaprášené barvičce. Tady ty šaty máme ještě teda v camel, to znamená v odstínu pískové. Můžete si vybírat, jak je libo, kryjete paže, ukazujete výstřih a kryjeme samozřejmě bříško. A pojďme, Jani, ještě představit, co tam skrýváte za vámi. Ta lososová, meruňková, každý tomu říká jinak. Co pak to tu máme? Značka Zaps. Značka Zaps totálně předvedla nádheru, protože jsou to kalhoty, které jsou volné, prodyšné, vzdušné. Je to vlastně taková kalhotová sukně a hned k tomu vyrobili tričko do setu, takže vidíte, že vzor se opakuje. Je to vzor mořský, rybky, korál, taková záležitost opravdu jako vyloženě letní. Materiál je bavlna, no a rukávek tak akorát, prostě všechno je tam tak akorát vysoká kvalita materiálu. A kdyby se vám nelíbila tato barevnost, tak ještě vteřinku vydržte a my vám představíme jinou. A opět se vrátíme ke lnu, kdy len je prostě nádherný materiál, už jsme si pověděli. A tentokrát košilové šaty, které jsou takto na knoflíčky až dolů. Takže taková nadkotníková délka. My jsme to ozdobili teda Kira opaskem, ale správně tam má být normálně klasický z lnu tenounký opasek. Vzadu teda vůle na pohodlný pohyb a tyto šaty máme i v béžové, takže já poprosím Janu, jestli by se otočila dozadu a našla nám ty béžovo-šedé šaty a viděli je zákazníci a všechny diváčky i takhle jakoby vedle. Super. To je ta druhá verze. Mě na těchto šatech baví, že je tam výstřih, ale je to takové ženské jemné. Není to až tak ostré jako klasické košilovky. Jani, co vy na tyto šaty?
Líbí se mi, že jsou dlouhé. Tady vidíme, že i malá žena může mít dlouhé šaty, že nám to krásně protáhne. Protáhne, protáhne. Super. My máme tady v tomto materiálu i sukně, takže Jana mě tam pohledá a já vám řeknu, sukně, ideální parťák právě na cesty, když potřebujete mít malý kufřík, protože my se nejvíc samozřejmě potíme a ty trička potřebujeme měnit častěji než ty spodní díly. Takže když vezmete sukni a vezmete k tomu 3-4 díly, tak vlastně ta sukně vám poslouží každý den a každý den může být jiná. Opět tady ta zelinkavá, letos velmi trendy barva, dřevěné knoflíčky, aby dotvořily celkový look a potom taková ta béžovo-šedá. Oni se vlastně harmonicky tyto dvě barvy nádherně propojují a tam v pozadí už vidíte vlastně ten dírkovaný svetr, který je takový vzdušný, viskózový a on se dá nádherně právě kombinovat s celou touto kolekcí. Takže podařilo se nám doobjednat. To byl svetr, který během přehlídky zmizel během několika minut. To byla hrozná legrace. A vy vždycky říkáte, co pod něj. Tak Jani, co pod něj? Tílko, basic, podprsenku. Ano. Tělovou. Tělovou, anebo třeba zelenkavou, nebo kdyby zelenkavou. Jsme měli, ať je to teda jako zajímavé. A ale je to skvěle i na šaty. Přesně, na šaty. S páskem. Určitě, určitě, určitě perfektní kousek. Takže jenom ať víte, ta gramáž je odlehčená, je to letní svetr a je vlastně právě takový padavý, chladivý. Není to žádný jako zimní svetr, nezbláznili jsme se. A třeba zrovna dneska já osobně přišla ve svetříku, protože bylo prostě ráno chladno. My za Janou ještě máme, Jana si musí odložit, protože ono to není úplně snadné všechno držet, ale my za Janou máme ještě basic trička, které jsou ze značky Tovy. Tová značka, která dělá nádherné materiály. A tady vidíte jemné V, založené vlastně rukávy, spadlý rukávek, dole do půl kulata. Já doufám, že to tam tak naberu. Jo, jo, jo. No a máme hned 4 barvy. Takže jedna je krémová, ta visí vzadu, zelenkavá, kakaová. To je kakaová, ano, přesně tak. Tady máme pudrovou. Takže jsou to barvičky, které všechny souzní tady s tou sukní, takže nakoupíte 3 vrchní díly a prostě nosíte dohromady. Ano, a to je ta krémová, to znamená off-white, není to bělená bílá, je to ta lomená bílá, téměř každému se vlastně do toho šatníku hodí. Takže toto jsou basicy, které vřele doporučujeme právě ladit k těmto sukním, kdybyste si chtěli udělat hezké komplety. A my přeskočíme a půjdeme na úplně, ale úplně jinou kolekci. We'll be right back.
přešli jsme do úplně jiné linky. Tady vidíme pestré květy, dlouhé šaty opět s vlastně překřížením ve přední partii a máme tady takovou velmi subtilní gumičku, která nějak netisní v tom pase, naopak ho definuje mírně výš, aby jsme měli další nohy. Je to chladivý materiál, je to viskóza, padlý rukávek, vidíte, že i výstřih vzadu, takže jsou to šaty, které jsou velice vhodné na ženy s tvarovaným poprsím, na ženy, které rády mají spíš ty siluety uší, ne takové ty nadýchané šaty, volánky a tak dále, ale ženy skutečně, které chtějí vypadat štíhle za každých okolností. Jani, co tam máme ještě? Se značky jsou komfy a já říkám ještě, protože ono, jako my máme skoro vše vyprodáno, nestihli jsme vám to ani představit, tak rychle to bylo pryč. Jsou Comfy je geniální značka, která dělá nádherně padnoucí šaty právě pro typ postavy, který jsem teď popsala. To znamená větší poprsí, tvarovanější postava. Tady ty šaty by se zdály, že nemají rukav, ale oni ho mají takový jako do špiček, takže tu ruku zakryje a jsou pružné, takže se vám natvarují nádherně na postavu, mají kapsy a zase trošičku vyšší pás empírek, takže leda, co se tam schová. Opět model pro ženy, které chtějí vypadat štíhle a milují, snesou výraznější vzory, takové female fatal ženy. Doporučuji zkombinovat s kira páskem, protože to je nádherná kombinace. No a za Janou jsou ještě jedny šaty, které, o kterých vím, že je má doma. Takže by nám mohla říct, jaké to je v nich být. Prochodila jsem s nima dvě svatby a skvěle. Skvěle. Skvěle padnoucí. Musím říct, i opravdu každá žena, která si je tady vyzkoušela, tak nesmírně sedly. Opravdu. Kaskádová záležitost, přesně. Krásný volán tady, co taky trošku zakryje ruce. Výstřih do Včka, miluju. Jasně. Ženy, které prostě mají tvarovanější poprsí, tak ty Včka z vás dělají opravdu bohyně. A tyhle ty šaty dělají bohyně úplně absolutně. A jsme v černé, nádherné šaty značky. Tova. Určitě bych ráda přiblížila materiál, jestli Jana dokáže takhle bočkem popojit. On je takový jakoby mírně lesklý, on má v sobě jako jemný třpit, takový zátěr, který bude na sluníčku nádherně vypadat. No a samozřejmě je to trend letošního roku, jsou to průstřihy. U nás mnoho průstřihů nenajdete, protože průstřihy v oblasti bříška a tak dále, boku už nejsou úplně na všechny typy postav a nejsou úplně pro všechny vhodné. Ale tento styl a tento průstřih na rukávech je vhodný absolutně pro všechny, protože ukazuje horní část paže, kterou máme dlouho krásnou. Opět výstřih do V, vzadu vidíme vlastně ten obdélníkový výstřih, v pase guma a ta sukně je vlastně takhle jakoby plynoucí, volná, ale nepřidává, rozhodně nepřidává a je to ta délka midi v podstatě, jo, lehce hloubš pod koleno, takže ženy i vyšších postav jásají. Černá, tolik variant, tolik možností. Jani, co za vámi ještě máme v kolekci z černých šatů, protože černé šaty u nás jsou oblíbené. Lněné šaty Esqualo, kaskádový střih. Já vám prozradím, že Jana v nich dneska přišla do práce, takže ona sama je má kaskády, košilovky, přesně len, takže není co dodat. A pak tam máme další. Jsou komfy. A opět, je to celé pružné, velice, velice vhodné šaty, zase pro tvarované postavy. Jestliže třeba máte užší boky a velké poprsí, větší ramena, toto je váš střih, ten sedí báječně. Jo, takže nebojte se tady těchto kousků, nebojte se šatu. Hodně z vás bohužel šaty nenosí, protože si myslí, že vám žádné nesluší, tak tyto vřele doporučujeme už kvůli tomu materiálu a k tomu báječnému střihu. Dokonalost sama. A my jsme vám slíbili před chviličkou, že máme tady jako kalhoty v tropickém vzoru, v lososu, ale kdyby se někomu nelíbily, ta barvička třeba není úplně pro každého, tak Jana nám tady předvede variantu v terkisu.
To je nádhera, prostě moře, dovolená a vy na té pláži v těchto kalhotách anebo v kompletu rovnou, ať už je to jako celek, jestliže jste milovníci tady těchto kompletů. Romantiku tak naplno. To je Tova. Tova umí báječné kousky, které když se na ně podíváte zblízka, tak jenom žasnete, jak je možné vyrobit v dnešní době tak nádherný skvost za tyto peníze. Protože je to prostě přírodní materiál, součástí je vlastně takhle počívka, která je ale vlastně tílko vložené. To znamená, že máte tílko a halenku v jednom. Můžete to nosit samozřejmě zvlášť. No a ta krása, čistota, lomená bílá, vypracování. Kdo má rád nádech romantiky, kdo si rád hraje s třeba denimem a romantikou, tak toto je kouzlo, kouzlo, kouzlo. No a na mě šaty, které sahají, mě teda sahají jakoby tak dlaň nad koleno, ale klasickým ženám to bude lehce nad koleno, takže jsou zkrácené ty šaty. No a tady vidíte, že to je nádhera, protože tvarují krásně postavu díky těm krajkovým vsadkám a vřele doporučuji ženám, které jsou typ postavy třeba jablíčko nebo chtějí tuto partii trošičku zakrýt. Samozřejmě i nastávající maminky, které se na nás dívají a jsou třeba drobnější, tak tam se teda toho vleze fakt hodně, takže pak můžete nosit i potom. Je pravda, že tady chodí maminky z bříšky a řeší jako co na sebe, aby to mohly nosit i po porodu a třeba drandit s kočárkem. Takže to je jedna z verzí, jak jít tou cestou. Bylo tady hodně šatů, které mají třeba překřížení, takže to ještě kvituji, apeluji na ty kojící. Musíme myslet opravdu na všechny ženy, protože je vás hodně, sleduje nás hodně žen různých věkových kategorií, tak aby si na své přišli skutečně všichni. Já vám poděkuji, že jste s námi zvládli a užili si tento díl, který pro nás byl teda zcela netradiční, mimořádný a jiný. Já věřím, že do příštího dílu už techniku sežene, koupíme a dáme zase zpátky dohromady a já děkuji, že jste. Víte, i když vás potkají v životě těžší události, i když to není lehké, tak důležité je, že máte kolem sebe lidi, kteří vás zase zvednou a držíme všichni spolu. A já to tak cítím i v tomhle pořadu, že vaše e-maily a vaše reakce na ten náš pořad jsou tak krásné, že my i kdybychom tisíckrát chtěli, tak nemůžeme přestat jenom proto, že vím, že vy sedíte ve čtvrtek v 18.00 před obrazovkou a čekáte, až spustíme pořád a těšíte se na to. Říkáte nám to tady v Opavě na Ostrožné 38, píšete nám to. Já děkuji za všechny reakce, za všechny vaše objednávky, za to, že takhle můžeme být spolu. A příští čtvrtek v 18.00 opět YouTube Moda bez mula s La Gabrielou. Děkuji ještě tady Janě, která tam drží ten telefon, tu kameru. Děkuji, že se nebála, že šla do toho se mnou dneska takhle jinak, protože není to úplně snadné takhle vysílat na tu kameru. Takže díky moc, Janě. Mějte se krásně. Thank you.
Bye.